Čepka jí dál, ne? A zase zpátky. Pokud tam samozřejmě jsi sám, tak pak můžeš. Nebejte se! A to mě, udej si kličku. Ne, mě to furt vyplne. Umaň, udej si kličku. To si kupí z toho dožení. Ale je tam! Kdo to byl? Matouš. Matouš, ty jsi dal góla. Super. Ale kluci, kdyby byl někdo na druhé straně tady, tak se dá nahrát na druhou stranu a tady nikdo není, kluci. Křižuju a nekoukej na ně. Zahrajte fotbal, vy jindy si chcete zahrát. Nesmíš jít na naši. Už si dejte, ruky rozmění se. Zpátky. Vyjdu to nej, vyjdu. Lukáš Fischer, ten je. Ten je bezpečný. Ale kluci, v klidu, hlavně v klidu, kluci, jo. Roztáhneme to pěkně. A důraz, tak to přidat. Hezky. Přidávej, ne, přidej. A už to dávej. Hadi mu. Skákce, no. Takový malinký. A dávej. Napíše, jo? Matouše. Ať si to dá, dej si. Pojď, běž! Běž do toho, Matouši! Pojď, běž! Běž do toho! Neberte si to, kluci, neberte si to! Pojď, pojď, pojď si to! Davide, levou obranu budeš hrát, jo? Ještě už to chce. Obrány, kluci, odbrány. Hráče, hráče máš tady, tady máš hráče. Nenech se přetlačit. Nenech se přetlačit, Matouši. Chodí, rohy, rohy! Tak to hudu, já jsem to ani neviděl, ty bakláry. Pojď, roztaň to, ať to jde zaučtěný. Lukáši! Já to dojdu, my tam dojdem. Jo. Ale to trochu pošlu. Zasplň tu k tomu, Šebi, zasplň tu k tomu. Potřebuje jsme to. Lukáši, kiko!
Luky, tam on nehlíde, pojď si na střelu. Lukáši, nevidíš zbraně, Lukáši, jde tam gol, jde tam gol.